Čau lidi, ahoj! Tady je Xcampa X. Tohle challenge a já přemýšlím, jak to bude dobrý, jestli takhle nebo s tím světlem, asi s tím světlem, ale moc tím to není, teda jako musím číst. A to nevadí. Vidíte za mnou je krásný pejsek, tady. Tak já ho mám, toho psa mám tady, jako, ne tady, ale tady ho mám. Pokud ho chcete vidět, tak ho můžu přinést. Tak dáme. A kam? No neboj se. Tak jo. A tady ukážu. Tady mám nádherného psa. Můžete vidět. On se ještě bojí, máme jí pár dní. Máme nádherného psa. Tak upalu. Tak tohle a tak věci. Tenhle vlog točím proto, že jsem se rozhodl, že vytočím nějaký věci. Ale natáčení teď mám jako notebooka, ale tak jako budu mít nějakého lepšího notebooka, zkusím nahrát Fraps, jestli bych s tím mohl natáčet, jako nevím. Mám tomu i sluchátka, vám je můžu ukázat. Takovýhle obyčejný sluchátka mám k tomu jako to natáčení, jako já mám takhle. A to vidíte asi obráceně, takže takhle to mám. Je takhle obyčejný sluchátka, je to značka CNR Caneon, to je sluchátka. A má je koupený přes internet, se dá koupit dneska. Tady to používám jenom kvůli tomu, že tady je mikrofon, jinak používám normálně tyhle sluchátka na poslouchání hudby a to bych používal tady ty sluchátka. To je značka tady takováhle, ale to je Ačko. A mají výhodu tu. Jako kabel tomu není moc dlouhý, jako můžete vidět. Jako takhle a tady mám jenom tak jako kousek kabelku. Kousek kabelu, tak jako nevím, jak to je úsporně, tak tady mám takový sluchátka obyčejný. Dají se jako složit. Takhle se dají složit, jako, ale nepoškodí se s tím nic. Takže to je další věc. Tak a teď ještě jedna věc. Je to, že kdyby se mi podařilo natočit nějaký videjko, ne, začnu z jiné strany. Teď je ta doba, proč natočím ty videjka, je to, že nemám Fraps. No, mobil jsem se dostal, ale ne, jestli by to tady jako unesl. Je tady jenom, protože to je, já říkám, tohle je provizorní komp, jako Minecraft tady mám lolko taky rozjedu, ale nevím, jaký by byl, jaký bych musel, Minecraft bych musel stáhnout úplně na nějakým, na nejmenší kvalitu. Já už ho hraju a mám tam tak 100 fps a kdybych natáčel, tak to mám tak 50. Ale i s tím se dá natáčet. Tak bych zkusil, jsem stáhl nějaký ten... No to bylo lepší takhle. Ale tak jsem zkusil stáhnout i nějaký ten Fraps. A samozřejmě bych natáčel bez kamery. I když ji mám. Můžu ukázat, jak v reálu vypadá. Takhle nějak v reálu vypadá, cítí, protože mám notebooka a ona je zapojená, tím pádem se natáčí notebooková kamera. Já tu používám jenom kvůli tomu, že má takhle světlo. Takhle světlo, tady má zezadu tlačítko, který se může vypnout. Když se vypne, tady je to tlačítko, máčknu svítí. Takhle a je to značka, si můžete kouknout Trust. Ona svítí kvůli tomu, že jsem to říkal, že natáčím z notebooku jako. Že natáčím z notebooku a tady ta webka je taky zapla a mám ji zaplou i v kompu jenom díky tomuhle. Díky tomu světlu a ono jako když to mám takhle. Tak když to mám takhle jako, tak ono to je zase nepříjemné, když to furt jako svítí, jo, takže do toho ji takhle mám, tu webku. Já se omlouvám a klidně vám ukážu, že to je notebooková webka. Vám to skloním, abyste mi věřili. Tak vidíte, že to je notebooková webka, jako tak máte klávesnici, tak jako nevím, jak to bylo úsporný, ale tak nevím, ale jen se pokusím. Tak ten hlavní problém tady to bude trochu další.
A tak nevadí. Tak to je první věc, proč natáčím videjka. Protože teď další dobu nemám kompa, ani mi nebudu. Protože jsem se rozhodl, že si koupím nějakého pořádného notebooka. On tak pořádného Fraps a Minecraft. Natáčel bych Minecraft, protože nic jiného asi tady nerozjedu. Mám tady i složku 1.5.2, kdybyste chtěli. Vy natáčet 1.5.2. A pak mám oficiální 1.7.4. No nevíte, tam jsou koně a oslova. Na těch oslů se dá jezdit a dá se na ní dát česky. Takže to je to, že bych natáčel s Frapsem a ten Minecraft by jako byla by to dobrá kvalita, ale musel bych to renderovat do Full HDčka, protože to je v tom kompu, to natáčí rovnou ve Full HD, to je rozlišení Full HDčko jako ten monitor, takže by se to nedalo. Budu bych tak natáčet live, takže live, to nevím, jako vím, jak se to dělá, ale bylo to prostě na dlouho, jo, takže asi takhle. To je to, proč natáčím videjka. A ta druhá věc je to, že LOLko přestávám hrát pomalu. Pomalu přestávám hrát LOLko, už mě to nebaví tolik. Takže maraton asi smažu, maraton Ash. Takže to jsem totálně trolil, jako konil jsem to jak já nevím, jak Barcelona, jak nevím, jak to je kdybyste pustili Trabanta do ulice a chtěli byste po něm běhal 100, jo, taky nemožný, že jo. Tak nějak asi takhle si to můžete přirovnat. Takže takhle. No, takže to smažu. Ne, ještě nevím kdy. A třetí věc je můj starý kanál. Ptát se, proč se nesmazal ty videjka. Lidi se ptáte, proč jsem nesmazal ty videjka, je to z toho, že už jsem ztratil heslo. Od toho nevím ani e-mail, jako kam mi to budou posílat, jako. Takže teď já zjišťuju furt jenom e-maily a heslo. Tak už jste asi už viděli, jako tady ta, no, trus obyčejná objednaná z netu. Jako z netu za, kolik stála takováhle webka. Kolik byste tipli? Napište mi to třeba do komentářů, anebo ne, já vám to řeknu, já nebudu napít, stála 1000. Takováhle úžasná webka, tak jako mi to stačí, že já nepotřebuji žádný zástroj, nepotřebuju. A prostě jsem už líka, protože mám notebookovou webku, mám ji tam zaplou. Takže to je takováhle věc. No. A jinak je tohleto všechno. Takže teď se budu pokoušet natáčet nějaký videjko a dá to na YouTube. Nevím, jak to bude vypadat, uvidíme. Moji myšce asi už viděli nebo neviděli, tak teď ji vidíte, jako. Je herní. Spodá má modrý laser a ten jsem zjistil, co to na internetu znamená ten modrý laser. To znamená to, že prostě když budu jezdit takhle prostě po stěnách, tak to bude jezdit všude. A je to, si to můžete přečíst, tam je to GTX 23, je to i tady ze spoda. Musím se podívat, GTX 23. Jako takhle tam mám myš, to je taky bude častý komentáře, jakou mám myš. Tak zdroj nevím, který mám, jako vám to můžu říct, kouknu se tady do nastavení. Zdroj je tady, ne, procesor. AMD Radeon Dual Core Mobile, RAM 70. Je to 2 GHz, tak Minecraft tady rozjedu, takže mi to stačí. Jo, tak takovýhle otázky, co jste mi psali, tak jsem zodpověděl. Mám i Ask, to asi víte všichni. Takže když se vám toto video líbilo, tak ocením like a odběr. A tak mějte se a zatím u dalšího videí. Ahoj! Čau!